Ahoj, krásné odpoledne všem. Ježíme vás tady, je to skvělý. Já mám hroznou radost, že můžu tady takhle přivítat vás na další besedě tady v hlavním sále na letošním Humbuchfestu. Mám velkou radost, že je vás tady tolik, protože autor, se kterým teď tady budeme trávit zhruba 50 minut, se na vás strašně těší a určitě si zaslouží každého jednoho z vás, kteří tady teď sedíte. Takže myslím si, že je nejvyšší čas přivítat autora, kterému rádi přezdíváme Král dystopií, jednoho z nejpopulárnějších autorů v současnosti v jakémkoliv žánru, a to je Neil Schusterman. Pojďme se dát rovnou do toho, protože máme toho před sebou samozřejmě hodně. Vzhledem k tomu, že Neil už má na svém kontě 7 románů, které byly přeloženy do češtiny, takže toho probereme teda hodně. Hned na úvod, ale tedy, Neil, vítejte, jste poprvé na Humbuchfestu, do tohohle momentu tuším, kdy jsme se začali psát o vaší návštěvě sem, jste Humbuchfest neznal, takže jak se vám líbí, jak se tady cítíte? I'm having a fantastic time, and it's great getting the chance to meet all of you and sign your books and talk to you today. Musím říct, že je to úžasné, že jsem strašně rád, že tu můžu dnes s vámi být, že je vás tu tolik, za to jsem obzvlášť rád a moc se těším na to, jak s vámi ještě budu moct mluvit a že vám můžu podepsat knížky. No a samozřejmě se nelze nezeptat, jak se vám líbí v Praze, protože tohle není vaše první návštěva, jste tu už po třetí, jak jsem zaslechla. Takže v čem je tahle návštěva jiná, kromě toho, že jste navštívil Humbuchfest? Every time I come to Prague, I always discover something new. It's a beautiful city, a city full of energy and excitement, and I just enjoy being here. Which is why I said yes to coming when you invited me. So I wanted to come back to Prague. Pokaždé je to trošku jiné, pokaždé tady najdu něco nového, pokaždé si strašně moc užívám tohle město, které má úžasnou energii. A ano, to je taky ostatně ten důvod, proč jsem i po třetí řekl ano, strašně rád přijedu do Prahy tentokrát. Já jsem se rozhodla dnešní debatu rozdělit do několika částí, protože jak určitě moc dobře víte, tak autor má na svém kontě hned několik sérií, v češtině vyšla kompletně série Smrtka, budeme se samozřejmě bavit i o horké novince Kosení, ale taky možná znáte sérii Bez šance, kde vyšel loni druhý díl a samozřejmě román Sucho. Nemusíte se bát, bude to mimo spoilery, nemusíte se bát. Takže já bych rovnou začala asi tou nejpopulárnější sérií, a to je série Smrtka. Ta čítá 3 díly a aktuální novinku Kosení, tedy doplňkovou sbírku povídek, která celou tu sérii uzavírá. No a mě by zajímalo, jestli jste dopředu plánoval, že tu sérii takto uzavřete, nebo jestli ještě pořád není uzavřená. Well, I thought it was done. But I enjoy playing in this world too much. And there were so many more stories that I wanted to tell. So the series is over, but I want to know how it all started. So I am in the process of coming up with a story that will be a prequel that will be from the moment that the Thunderhead... From the moment that the Thunderhead gains consciousness and the first sites come up with this idea of how to thin out the population. So it's going to be a prequel that takes place a couple of hundred years before the books. I'm very excited about it. Tak já musím říct, že jsem si myslel, že je uzavřená, ta série je uzavřená svým způsobem, ale zároveň se tady s vámi můžu podělit o informaci, že pracuju na prequelu, tedy na knížce, která vlastně se bude odehrávat pár set let před
touhle sérií a strašně moc mě zajímá zabývat se, zůstávat vlastně v tomhle světě, protože mě strašně moc baví a strašně moc mě zajímá psát o tom, jak to vlastně všechno začalo. No tak to je skvělé a samozřejmě tím, že to sérií vyšlo zprve před chvilkou, tak si nejsem úplně jistá, jestli jste si všichni z vás už novinku prolistovali a zjistili jste, že Neil není jediným autorem, který se v té sbírce povídek vyskytuje. Je tam vícero a vy sám Neile k ní máte osobní vazbu, takže mě by zajímalo, jak vznikl ten nápad, že na některých textech budete spolupracovat s někým jiným. Yes, I had there's 13 stories and I think seven or eight of them I wrote myself and the rest I co-wrote with other writers. I got the chance to write with my son Jared and his wife. Jared I co-wrote Dry with. And I also got to write with my daughter Joelle. She wrote the opening poem that opens the book. And also with author David Yoon, Michelle Nolden, and Mike Payne, who are writers whose work I very much respect and was excited to be able to co-author some of the stories with them. Je to tak, těch povídek je tam celkově 13. Já sám jsem jich napsal, tedy teď nevím, jestli 7 nebo 8. Ale je pravda, že na tom zbytku jsem spolupracoval s dalšími autory, jsou to výhradně autoři, které znám a kterých si moc vážím. A je tam třeba ta otevírací báseň, můj syn Jared ostatně taky se mnou spolupracoval. Bylo to trochu něco jiného a strašně moc jsem si to užil. Já když modeluju nějaké besedy, tak hrozně rád spolupracuju s publikem, takže doufám, že i vy jste ochotní s ním dnes spolupracovat. Já bych v tuhle chvíli chtěla poprosit ty z vás, kteří jste ještě nečetli Smrtku, abyste zvedli ruku. Kdo z vás ještě tuhle sérii nezačal? No vidíte to, takže teď doufám, že vás nalákáme, protože určitě v tenhle moment se hodí zmínit, jak je ten svět koncipovaný, jak je vytvořený. My se totiž ve Smrtce ocitáme ve světě, kde vlastně si způsobem neexistuje smrt, respektive není úplně přirozená. A mě by zajímalo, Neile, jak tenhle nápad vlastně se zrodil ve vaší hlavě a jestli vy si takový svět reálně dokážete představit a chtěl byste v něm žít. The idea really came about as a response to dystopian stories. I felt that dystopian stories were all starting to sound the same. They all had the same basic trope. The world has gone wrong, and it's up to the main characters to fix the broken world. Well, we've seen that hundreds of times. What I hadn't seen is I hadn't seen a story about what happens when the world goes right. What happens when instead of our worst case scenarios happening, the things we fear, what happens when the things we hope for actually become true? So instead of going toward dystopia, I tried to look at all of the positive things that could happen that we're hoping for. We're hoping for a world without war, a world without disease, a world where AI isn't this very scary thing, but is actually something good. And so looking at all of the positive hopes, I sort of started to develop this idea of a world that where we've conquered all of the basic problems that we have today. But you know, there'll be consequences to getting what we want. And so one of the primary consequences was overpopulation. You know, the more research I did, the more I realized we were moving towards a world that where people no longer would have to die. We will, within the next few years, find a way to basically cheat death. As a matter of fact, I saw an article just about a month ago that said we are 7 years away from immortality. It's much closer than you think. And once it happens, that's it. The human race will be immortal. How do we deal with that? So I try to think of the least dystopian way of dealing with people living forever. You know, because if we steal death from nature, we're left holding it. People will still have to die, but if nature doesn't do it, we're going to have to be the ones to do it. So how do we decide who lives and who dies? Well, we could let the government do it, but that's dystopian. We could let computers decide. No, that's just the scary AI again. That's dystopian as well. So I thought, well, the least dystopian thing I could think of would be letting the Jedi do it.
the Jedi of Death, what would the Jedi of Death be like? They would be these characters who are honorable and noble and respected, and they would be the ones who have to make this decision as to who gets to live and who has to die. And that's where the story basically came from. Je to taková moje odpověď na dystopie obecně. Mně opravdu přišlo, že jsou vlastně všechny stejné, že se dystopie dá tak nějak vystihnout, že se dá tematizovat jako, že se světem se stalo to nejhorší, co se mohlo stát, prostě něco se nepovedlo, všechno se pokazilo a teď tu máme hlavního hrdinu, který to všechno potřebuje nějakým způsobem napravit. A já jsem si říkal, tohle jsem viděl, četl 100krát, 200krát, co se na tom vlastně probohadá vymyslet nového a dalšího. A řekl jsem si, proč to neobrátit. Řekněme si, že je to všechno opačně, že jsme naopak dokázali vyřešit všechny problémy, které jsme chtěli vyřešit, všechno špatné, čeho se všichni bojíme, už tu není. Že máme svět bez válek, že máme svět bez nemocí, že máme svět, ve kterém nás umělá inteligence nestraší, nejde proti lidem, ale naopak nám pomáhá. Vyřešili jsme vlastně všechny velké problémy dneška. Nicméně má to samozřejmě svoje důsledky. A jedním z důsledků toho, že máme svět bez válek a bez nemocí, je, že samozřejmě lidí přibývá a že jich je moc. Nevím, jestli se tomuhle problému, řekněme, nějakým způsobem věnujete, nebo jestli ho sledujete, ale já jsem nedávno četl takový článek, kde se dokonce psalo, že jsme aktuálně už 7 let od nesmrtelnosti a že vlastně ten nejjednodušší, že ten způsob, jak ošálit smrt, už v tuhle chvíli není pro lidstvo zas tak daleko. No ale když tedy samozřejmě v tomto světě chceme nějakým způsobem pokračovat dál, tak co s tím vlastně budeme dělat? Budou to muset být lidé, kdo budou rozhodovat, kdo bude žít dál. Může to být vláda, mohly by to být ty počítače, ta umělá inteligence, ale kdybych to napsal takhle, tak jsem zase zpátky úplně na tom začátku a zase píšu dystopii. Tak jsem si říkal, prostě je potřeba přijít s něčím jiným, s nějakým jiným řešením a to byl ten můj rytíř Jedi, takový smrti, řekněme taková respektovaná entita, prostě něco nebo někdo, kdo by o tom rozhodoval. Takže tohle je moje vlastně odpověď, je to moje odpověď na dystopii obecně. Samozřejmě mnoho vašich čtenářů srovnává úspěšnou sérii Smrtka s vaší další velmi úspěšnou sérií, sérií Bez šance. Mě by teď zajímalo, jak se vaše práce na těchto dvou sérií lišila, jestli se vůbec nějak lišila. Byla nějaká náročnější? It's an interesting question. The stories are very different. They're both different views of the future. I think it was similar in that there was a lot of world building involved, and I had to sort of project where how this world got to where it was in both those stories. So it was similar in that way. It was different in that in one story I was really looking at a dystopian world where we had where bad decisions had rolled out of control, and we were stuck with this world where you know teenagers that nobody wanted can be used for their body parts, whereas in Psych I kept looking away from the dystopian and trying to look at the positives rather than the negatives and see what consequences those led to. So it was they're very different ways of addressing the future. I enjoyed doing both. I'm always trying to do something that I've never done before. Je to, myslím, zajímavý dotaz, protože je pravda, že to jsou ty série hodně odlišné, že vlastně nabízejí úplně různé pohledy na budoucnost. V čem možná ta práce na nich byla podobná, bylo, že hodně z té práce vlastně zabralo výstavba těch světů, to bylo hodně stejné. Na druhou stranu ty světy jsou úplně odlišné, na jedné straně je opravdu spíše ta klasická dystopie,
špatná rozhodnutí vedla k tomu, že teenageři můžou být využíváni vlastně jenom jako zdroj orgánů pro další. No a v tom případě smrtky právě tím, že to byl úplně jiný svět, že jsem se na to díval z toho opačného pohledu, tak vlastně ta práce svým způsobem byla jiná. Možná byla pro mě v ten okamžik zábavnější, ale já takhle asi obecně bych řekl, že spíš přemýšlím, že se snažím přicházet s nějakými novými výzvami, s nějakými novými pohledy, že se prostě snažím jenom neopakovat do nekonečna to stejné. Also, I just want to say that when I wrote Scythe, I knew it was going to be a trilogy. I knew the story from beginning to end. Unwind was just a single book. And there were 4 years between writing Unwind and then starting to write the other books. I didn't realize it was going to be a series. But once I came up with an idea for a sequel to Unwind, that sequel ended up building into 3 more books. So it was different because I was first with Unwind writing a single book, whereas Scythe, I planned it as a series. Ještě jednu věc bych rád k tomu dodal, smrtka vlastně od začátku byla zamýšlená jako trilogie, kdežto Bez šance to byla jedna kniha, tu jsem napsal a myslel jsem si, že tím je to hotové, a vlastně potom až po nějakých 4 letech, který jsem dospěl k tomu, že bych ještě rád napsal pokračování, tím se z toho stala série, no a vlastně tato potom odstartovala ta druhá kniha na 3 další, ale tohle bych rád zdůraznil, že zatímco smrtka od začátku byla vymyšlená jako na 3 knihy, tak Bez šance mělo být jenom jeden titul. A určitě se všichni shodneme, že ta smrtka nyní se nám trošičku rozšířila, že? Oh, yes, yes. Já si myslím, že hodně z nás určitě, když jsme četli vaše knihy, tak jsme si říkali, jak děsivé je to prostředí, jak moc vlastně blízká budoucnost, to pro nás pro všechny může být. A pro mě osobně třeba naprosto jako nejděsivější byla ta představa v knize Sucho, což je jediný samostatný román, který vlastně v češtině od vás zatím byl přeložený, zatím vyšel. Takže zároveň by mě samozřejmě zajímalo, za A, jestli když jste tu knihu psal, tak jestli to pro vás byl taky vlastně ten nejděsivější svět, protože se nejvíc blíží realitě. A zároveň samozřejmě, jak se vám pracovalo společně s vaším synem, protože určitě by se tady na to někdo zeptal. Určitě vás to zajímá, že jo? Dry is a scary story because it can happen. And it started when my son Jared and I were actually sitting in traffic in Los Angeles, and we just started talking about, it began with earthquakes, and the idea that when there's an earthquake, the first thing that happens is everybody gets in their car and tries to leave, and then you can't get anywhere because the freeways aren't usable. But then we started talking about other disasters, and natural disasters that could cripple a society. And we thought, you know, the one thing that we can't do without is water. You know, you can go without electricity for a while. You can go without your internet and your phones, even though we don't want to, but we can. We can survive. We could go without food for several weeks, but you can't go without water for more than a few days. So what would happen if the water supply to the 24 million people in Southern California was cut off? And we thought, well, how likely is that to happen? And so we started to do research and realized that it's very possible and it's an accident waiting to happen. And so we decided we wanted to write about what happens in the week after the water is turned off in Southern California. And as we started to write the story and as the characters started to get increasingly thirsty and their neighbors got increasingly thirsty and everybody in where they lived didn't have any water, what we realized we were writing was a zombie apocalypse story. But a real one. You know, not The Walking Dead, not science fiction, but something that could really happen. And that was very scary. And we tried to make it as realistic as possible when we were writing it, because we wanted to show people how close we are and how fragile civilization can be when we lose something as important as water.
Je to tak, já s vámi souhlasím, že ten svět knihy Sucho je opravdu hodně děsivý. Vlastně dostali jsme se k tomu, když jsme s mým synem Jaredem uvízli v zácpě Los Angeles, jak se to tam tak stává. Začali jsme mluvit o zemětřesení, což v Kalifornii je taky věc, která se může stát. Potom jsme obecně přicházeli na další nějaké přírodní katastrofy. No vlastně, co se stane, když je zemětřesení? Všichni běží ke svým autům a snaží se někam ujet, nebo když je jakákoliv živelní katastrofa. No a jak všichni nasednou do těch aut a jedou po té stejné dálnici, tak ta dálnice se stejně ucpe neodvratně a nikdo se nikam nedostane. A my jsme si říkali, co je asi takto nejhorší, co se může stát. A došli jsme k závěru, že je to, když by došla voda. Protože my bez elektřiny dokážeme žít, bez internetu, i když velmi neradi asi taky. Bez jídla vydržíme týdny, bez vody vydrží lidé naživu prostě jenom několik dnů. A tak nás napadlo zabývat se tím, co by se stalo, kdyby těch 24 milionů lidí na jihu Kalifornie najednou bylo odříznuto od pitné vody a nedokázali se k ní dostat. Začali jsme tohle zkoumat a vlastně nás zajímalo, jak reálné je, že by se něco takového mohlo stát. A musím říct, že jsme byli poměrně vyděšení, když jsme dospěli na základě faktů k závěru, že to vůbec není nereálný scénář a že by se něco takového skutečně mohlo stát. A tak tedy cílem téhle knihy bylo vlastně napsat o tom, jak by takováhle lidská civilizace vypadala, řekněme, týden poté, co ta voda byla odpojena. Žízeň roste, nikdo nemá vodu, vy nemáte vodu, vaši sousedi nemají vodu, nikdo nemá vodu. Je to děsivé, je to realistické, ale je to děsivě realistické právě proto, že si všichni jsme tak trošku vědomi, že to není vlastně zas tak daleko, že by se něco takového klidně mohlo stát. A uvědomili jsme si se synem, že vlastně píšeme takovou zombie apokalypsu, ale ne ve smyslu nějakého sci-fi, ale vlastně ve smyslu reality. Že tohle je něco, čemu klidně může dojít. And I also, you asked about what it was like writing together. Writing with Jared was fantastic. He is a very good writer, and we had a lot of fun writing. We never fought. We never argued. You know, we would fight and argue about, you know, father-son things, but we never fought over writing. It was a real bonding experience. A ještě jste se ptala na to psaní se synem, já musím říct, že to bylo fantastické. Jared je skvělý autor, strašně dobře se mi s ním spolupracovalo a vlastně až jsem byl překvapený, že jsme se vůbec nehádali o psaní. Ne, že bychom se nehádali o něčem jiném, jako táta se synem, to samozřejmě jsme se hádali i dál, ale pokud šlo o tu práci, tak vůbec. No a já od vás už vím, že vy máte velmi literárně nadané i další rodinné příbuzné. Přiblížil byste to i tady účastníkům Humbukfestu, prosím? Well, I always told my kids that if they wanted to write with me, I would be happy to do it if they wanted. It would be have to be their choice. I've written with my son, Brendan. I write short stories with him that have been in several different short story collections. Jared and I started with a short story that was in the short story collection for Unwind, which I did also like Scythe. After the series was done, I did a collection of short stories, and that's where both Jared and Brendan had stories. I've written with my daughter Joelle. She's working on her own book, and she also wrote the opening of Leanings. And my daughter Erin, she's not a writer, but she's an artist. And I told her that whenever she wants to, I will be happy to write a graphic novel with her. Já jsem s tím dětem vždycky říkal, že pokud budou mít zájem, tak jim strašně rád pomůžu, nebo strašně rád s nimi budu spolupracovat, ale říkal jsem, že vždycky bych chtěl, aby ta iniciativa přišla od nich, aby to byl prostě jejich nápad, aby oni o tu spolupráci měli, aby oni o tu spolupráci měli zájem. Můj syn Brandon, s tím jsem psal povídky s Jaredem, tady to už jsme rozebírali, vlastně byly tam i ty povídky pro tu sérii Bez šance. Joel, moje dcera, taky se podílela, vlastně napsala i tu básničku tam na začátku, jak jsme o tom mluvili, k té povídkové sérii. No a Erin, moje poslední dcera, ta tedy zatím nepíše, ale taky je vlastně umělecky zaměřená, takže já jsem jí říkal, že jakmile by i ona měla zájem, tak moje dveře jsou vždycky otevřené. Many people have a family business that they pass on to their children. I don't have a family business, I have writing. And so I'm trying to find a way of passing
that family business on to my children. Někteří lidé mají rodinnou firmu, kterou potom třeba nějakým způsobem předávají další generaci. Já to nemám, já jsem spisovatel, tak aspoň takovým způsobem se snažím něco třeba předat dál. Yes. Já si myslím, že teď už těch odpovědí naprosto zřejmé, jak propracovaná zajímavé jsou náměty a světy, ve kterých se odehrávají nové knihy. Takže já za moment bych chtěla první příležitost vám se zeptat na nějaký dotaz právě k autorovým knihám, než se přesuneme k tomu, jak vůbec vypadá jeho třeba autorská spisovatelská rutina a mám na ní samozřejmě i nějaké závěrnější otázky. Ale teď vám dám chviličku, abyste si ty otázky promysleli. A ještě se zeptám na jednu další věc. Jak už jsem zmiňovala, Sucho je zatím jediný standalone román, který vyšel v češtině, ale tomu tak už dlouho nebude. V lednu vyjde váš standalone román Game Changer, tak jestli byste mohl ostatní čtenáře nalákat, na co se v ní mohou těšit? Game Changer is a story about coming to terms with different social issues. But I tried to do it in such a way that was kind of the style of the types of things that I write, very surreal and sort of fantasy science fiction story. It's about a teenage boy in the United States. He plays his sport, which is American football, and he plays it hard. And when he hits, when he tackles in his games, he finds that he hits so hard that it bounces him into a parallel universe. So each universe, each time he plays on the field, he finds himself in a different universe where things are slightly different. And each difference is a different social reality. His best friend is black. And his friend is always telling him, you don't know what it's like to be black in America. And the main character, he doesn't get what he doesn't get. He doesn't understand what he doesn't understand. And only when he bounces into a world where black and white kids are still segregated and kept apart, does he understand the very concept of institutionalized racism. He bounces into another world where everything else seems the same, but he's different. He starts to realize he has feelings for his friends and realizes that in this universe he's just bounced into, he's gay. And now, for the first time, has to understand what it's like to be a closeted gay teen. And for nobody to know, he has to come out to his parents in the course of the story. He bounces into another world where he is not him anymore. He's a she. He bounces into a world where he was born a girl, and she is dating the star of the football team, and it's an abusive relationship. And now she has to come to terms with what it feels like to be a woman trapped in an abusive relationship. And so through the course of the story, the main character, Ash, keeps bouncing through these worlds, trying to figure out a way to get back to where he started, but along the way, learning all of these different points of views that he never had before. Takže velmi stručně k té novince Game Changer, je to vlastně kniha, ve které já jsem se zaměřil spíše na taková sociální témata. Je to samozřejmě kniha psaná, dalo by se říct, v mém stylu, podobná tomu, na co jste zvyklí. Je to z prvky fantasy, z prvky sci-fi. Hlavní hrdina je vlastně teenager kluk, Američan, který se věnuje sportu, dělá americký fotbal. A on vlastně pokaždé, když hraje tedy, tak když se, protože v americkém fotbale do sebe hráči vráží, tak pokaždé, když do někoho narazí tvrdě, tak ho to vlastně katapultuje do paralelního vesmíru, ve kterém on přichází na to, že v dané věci všechno vypadá úplně stejně, ale pokaždé nějaká třeba maličkost je jinak. Jeho nejlepší kamarád v tom původním světě je Černoch a oni mnohokrát řeší, že on vlastně si nedokáže představit, co je to rasismus, jaké to je, a pochopitelně v jednom tom fikčním světě, do kterého v tom paralelním vesmíru, do kterého se on odrazí, tak on je Černoch, vidí tam segregaci, kde jsou bílí a černí oddělování, nesmí se spolu vlastně ani stýkat a poprvé si uvědomuje, jaké to tedy je.
v dalším tom paralelním vesmíru zase se všechno zdá být úplně stejné, ale on najednou si uvědomuje, že se zamiloval do jednoho ze svých kamarádů. Ukáže se tedy, že v tomhle paralelním vesmíru je gay. Ve třetím například se narodí vlastně jako holka, zamiluje se do kapitána fotbalového týmu, chodí dokonce s tím kapitánem fotbalového týmu, který ale se k němu nebo v tomhle paralelním vesmíru k ní, tedy nechová vůbec hezky, uráží, bije a ona vlastně nebo on si uvědomuje nebo musí se vyrovnat s tím, jaké to je vlastně z perspektivy, kterou si v tom původním světě vůbec nedokázal představit, a vlastně ten chlapec se postupem času takovým okruhem vlastně vrátí do toho svého původního světa, do toho, ze kterého pochází, ale po cestě tedy tím, že měl mnohokrát takovýmhle způsobem, jak jsem naznačil, změněnou perspektivu, tak prostě se naučil mnohem, čemu by se jinak nenaučil. Tak jo, tak prostor pro prvního odvážlivce. Když jste psal první díl Svrtky, už jste tušil, jak to na konci skončí? Jako, já jsem totiž čekala něco úplně jinýho a překvapil mě úplně ten konec, jak musel mít asi 10 stránek. From the moment that I started writing Sight, I knew where this third book was going to end, from the very beginning. I didn't quite know how it was going to get there, but I know that this, and I'll try to do this without making a spoiler, for those of you who haven't read all the first three books, but one of the big questions is, why would Sights have to exist if we were able to get off the planet? Because one of the solutions would be, if there's too many people, set up colonies on Mars or the Moon or go to other planets. Why isn't that happening? And then I realized the only reason that wouldn't be happening would be if somebody was preventing it. Who would want to stop that? And I realized the only people who would want to prevent that would be Sights, because then they wouldn't have any power anymore. I knew that from the very beginning of the first book. And so I knew where it was going. And I also knew that the bad Sights, the antagonist of the story, was going to be Sights Robert Goddard, the father of rocketry. There's a reason why I chose that name for him. Takže moje odpověď je, že ano, opravdu od úplného začátku, co jsem začal psát první knihu, tak jsem přesně věděl, jak chci, aby skončila ta třetí kniha, a tím pádem celá série. Druhá věc je, že jsem úplně přesně nevěděl, jak se tam dostanu. Já jsem si říkal vlastně, když tu máme tady ty smrtky, tak když tu máme příliš mnoho lidí na planetě a tohle je ten hlavní problém, který máme, tak proč tedy ho lidé v tom fikčním světě nevyřeší tak, že odletí někam jinam, že prostě neosídlí jiné světy, Mars, cokoliv, jakoukoliv jinou planetu. A jediné řešení, které se mi nabízelo, bylo, že jim v tom někdo musí chtít zabránit. A nechci to samozřejmě tady nějak popisovat do podrobností, nechci to nikomu zkazit, ale říkal jsem si, kdo by tak asi na tomhle mohl mít zájem. A logicky mi z toho vyšlo, že to asi musí být ty smrtky, protože v případě, že by lidé opustili Zemi a nebyl by jich tu nadbytek, tak by vlastně ten celý problém neexistoval. No a pokud jde o toho záporáka, tak tam jsem taky od začátku přesně věděl, kdo to má být, proč to má být, dokonce i proto se jmenuje tak, jak se jmenuje. Tak máme tady další dotaz, kdo někde na straně. Já bych se chtěla zeptat, co bylo klíčem pro výběr jmen pro smrtky? Jestli jste měl seznam významných historických osobností, kterým jste se řídil? For the Sights, I knew that I wanted them to be named after people in history who were respected and had a profound influence over our history, over culture. So I wanted to pick philosophers, artists, musicians, scientists, great thinkers.
And so I started making a list. And my goal was to have a list that was very diverse and was evenly divided between male and female. And then when I needed to name a scythe, I would go down the list and try to figure out who this person might want to choose as their as to call name themselves after. Now when it comes to the other characters, and this is not just for scythe but for all of my books, I go to social media. And I will post on social media, who would like to have a character named after them? And then I will get, within the first hour, about 500 responses. And I will pick about 100 different people and then create a spreadsheet. And then whenever I need a character name, I will go to that spreadsheet, find a name that kind of fits that character, and match it with someone else's last name. So in Scythe, for example, the two main characters, Citra Terranova and Rowan Damish, those are four fans. Je to tak, u těch smrtek jsem si opravdu udělal seznam. Chtěl jsem, aby to byly osoby, které byly nějakým způsobem historicky významné, které něco dokázaly, které byly respektované. Chtěl jsem, aby to byl seznam, který je různorodý, aby tam byly filozofci, filozofové, umělci, vědci, aby tam byly stejně zastoupené ženy i muži. No a potom vždycky, když jsem chtěl pojmenovat nějakou tu konkrétní, tak jsem si prostě takhle vzal ten seznam a říkal jsem si, koho bych asi z toho seznamu, koho oni by si vybrali. Pokud jde o další postavy, tak tam to dělám trochu jinak. Tam využívám sociální média. Kdo by chtěl být v mojí knize, tak mi v tomhle klidně může pomoct. Jednou za čas prostě napíšu výzvu, ať kdo má zájem, tak se tam přihlásí a napíše tam svoje jméno. Obvykle to netrvá moc dlouho a mám tam třeba nějakých 500 jmen. Já si vezmu, dám si je pěkně do tabulky, vyberu si z nich třeba 100 a kdykoliv potom píšu, tak vlastně do toho seznamu, do té excelovské tabulky se můžu podívat a vlastně si můžu odtamtud vybrat, můžu si odtamtud vybrat ta jména podle toho, jak se mi samozřejmě hodí v té dané postavě. A potom tu byl ten příklad vlastně dvou hlavních postav, teď se omlouvám a nevím z které knihy, ale vlastně oba dva měli dvě jména, takže dohromady 4 jména a jsou to vlastně 4 jména 4 fanoušků, kteří se přihlásili pod takovýhle jeden nějaký post na sociální síti. Tak když se dostaneme k dalšímu dotazu, tak když už tady zazněly sociální média, tak bychom si mohli dát zase malou anketu s váma, se všemi z publika. Takže kdo z vás má samozřejmě aktivní profil na sociálních sítích? A kdo na něm sdílí to, co aktuálně čte, nebo nějaké dojmy z knih? Takže je nás dost. Tak mě by zajímalo, jestli vy sám sledujete sociální sítě, sledujete knižní profily, je to pro vás důležité jako pro autora tahle zpětná vazba, a nebo hledáte třeba recenze někde jinde? I do. I'm on social media. I'm on Facebook, Instagram, TikTok. All of them. And I actually, at least once a month, I'll go to TikTok and look for book talkers and see what they're saying about my books. So if you've done a TikTok about any of my books, there's a chance that I've seen it. Although if you were doing it in Czech, I couldn't understand it. But I appreciate it anyway. Já jsem snad na všech sociálních sítích, jsem na Facebooku, Instagramu, TikToku, nevím, na všem ostatním sleduju je. A aspoň jednou měsíčně třeba na TikToku vlastně hledám nějaké recenze i svých děl, tedy svých knih a poslouchám je, takže pokud se něco třeba takového vytvořili o mé knize, tak je možné, že jsem to taky slyšel, ačkoliv tedy, jestli to bylo česky, tak asi ne. Tak a ještě jednu anketu bych si dala, než dáme prostor pro další dotaz. A to je otázka, na kterou já sama úplně nedokážu jednoduše odpovědět. Já za chvilku řeknu názvy těch dvou sérií, které vyšly, a pokud je ta jedna z nich vaše oblíbenější, tak zvednete ruku. Budu samozřejmě ptát, jestli je pro vás oblíbenější Smrtka nebo Bez šance. Takže kdo máte radši Smrtku než sérii Bez šance? Skvělý. A teď Bez šance. Takže teď by mě zajímalo, jak to máte vy?
You'll like the next series more. Příští série se vám bude líbit. A vy sám máte tady favorita mezi těma lidma? It's very difficult to pick a favorite. They're all very close to my heart. I think the Unwind has been it's taught in schools around the world. There's a lot of social relevance to the story, and so it's a favorite for that reason. But also, Scythe, the world building in Scythe, and the philosophies and the things that has people think about, I think is makes it a favorite as well. I really can't choose a favorite book. Je to strašně těžké, já asi neumím ani nechci vybírat prostě, kterou mám radši, každou mám rád jinak z jiných důvodů, tak jako vždycky ta odpověď bude znít v takovýchhle otázkách bez šance. To je vlastně série, která se stala učivem ve školách, proto je pro mě důležitá, proto si ji vážím, proto ji mám rád kvůli těm sociálním aspektům. No a Smrtka tam zase byla neuvěřitelná zábava vlastně vytvářet ty světy, takže každá jinak. And if I had to pick favorite standalones, I would say I would choose three. Three of in the United States I've published over 50 books, so three is a small number. But the three would be Dry, Challenger Deep, which hasn't been published here yet, and Game Changer. Those would be my three favorite of the standalone books. And I'm hoping that all of them will be published too. Děkuji. Ještě bych chtěl dodat, že pokud bych měl vybrat tedy nějakou oblíbenou z těch samostatně publikovaných knih, tak tady bych musel vybrat tři, což zase nezní, že vybírám jednu, ale ve Spojených státech vlastně už mi vyšlo 50 knih, takže tři z 50 mi nepřijde zas tak špatné. No a kdybych měl říct ty tři, tak určitě je to Sucho, určitě je to, po sobě nepřečtu, Challenger Deep, omlouvám se, a ta třetí je Game Changer, která tady je ta příští naplánovaná. Takže tohle by byly ty tři standalone, které mám asi nejoblíbenější a pevně věřím, že i ty dvě zbývající, které zatím nevyšly, tak vyjdou všichni. Tak skvěle, ale protože nás tlačí čas, abych tady samozřejmě si s Nilem mohla povídat hodiny a hodiny, protože by to bylo pořád fascinující, tak bych ráda zase dala prostor vám. Takže dotazy, prosím. Tak já bych se chtěla zeptat, jestli máte radši Citru nebo Rowena a proč? Which of my children do I love more? Daddy knows his favorite and he ain't gonna tell. Ale je to opravdu jako, které dítě mám radši. Ano, tatínek ví, ale tatínek nepoví. Between Scythe Curie and Scythe Faraday. I mean, Scythe Faraday is kind of my Obi-Wan Kenobi, so. And he's the one, he's the first one I thought of, so he's special to me that way. Asi by to byly Curie a Faraday, to je takový můj Obi-Wan, takže to je ten, co mě napadl jako první, takže je to mezi těmito dvěma. Tak můžeme ještě další dotaz. Já bych se chtěla zeptat, jak jako napadlo vás napsat Bez šance, že je to takový hodně specifický téma a že Sucho vás přivedlo, že jeho konverzace se synem, tak jak vás napadlo vlastně, co takhle hodně specifický téma?
The idea from Unwind came from several different places. One was an article that I had seen on transplant technology, and how they said they'll be able to use eventually 100% of a person in transplant. And that got me thinking, well, 100% of you is alive, but it's divided between 100 people. What does that say about you? Are you still alive? Every single part of you is still alive, but just divided. Where is your consciousness? Where is your soul if your body is alive and divided? And I thought, well, why would we put somebody through that? Why would we even need to ask that question? But then I saw an article about teenagers in England during an economic downturn when a lot of people were out of work, and the teenagers in one neighborhood in particular were rampaging, they were out of control, and people were afraid to go out of their homes for fear of the teenagers in the neighborhood. So they asked people what should be done about these kids, and people actually said, we should do away with them. Their parents have thrown them out of the house, they don't contribute to society, pass a law that allows us to do away with the teenagers that nobody wants. And I thought about that, and I thought, well, what if they didn't get rid of them? What if they put them through this process that became society's moral and ethical loophole? So people could say, oh, we're not killing these kids, we're just putting them into a divided state. They're still alive, just in a different way. And I started to think about how societies make rationalizations to justify horrible things that they do to other human beings. And I thought this was an interesting way of addressing that question, about how societies slip into dystopia. Bezsence je vlastně zápletka, která vznikla ze dvou hlavních věcí, možná ještě několika více, ale zmíním tyhle dvě. První byl článek, který jsem četl o transplantacích, a tam jsem se dočetl, že vlastně by bylo možné využít, když to takhle řeknu, z člověka až 100% jeho orgánů k tomu, aby mohly být dány někomu dalšímu. A že vlastně ty orgány by potom mohly žít v desítkách, třeba představme si, že to jednoduší, 100% orgánů ve stovce jiných lidí. A já jsem si říkal, tak to by ten člověk vlastně svým způsobem byl uchovaný celý dál, jenom by byl tak nějak na součástky na různých místech. A co to vlastně pro něj znamená? Byl by mrtvý, tak jako my klasicky chápeme smrt, nebo by byl živý? Protože by, i když na části, ale svým způsobem žil, fungoval dál, kde by v tu chvíli byla jeho duše, jestli by někde byla, a proč vlastně něco takového by někdo udělal. Druhý článek, který jsem četl, nebo druhá situace, která mě k té zápletce bez šance navedla, byla situace Anglii, kde jsem četl, že tam je nějaká skupina teenagerů, kteří vlastně terorizují své okolí, kteří se absolutně vymkli kontrole. A byla tam reakce nějakých místních lidí, kteří navrhovali, že tohle jsou prostě lidé, kteří jsou pro společnost absolutně neužiteční, že jsou to mladí lidé, které rodiče opustili nebo je vyhodili z domova, prostě kteří žijí na ulici, nějak nepřispívají společnosti, a proto řešení těchto lidí bylo, že bychom se jich prostě měli zbavit, měli bychom prostě je zprovodit ze světa v podstatě. A já jsem si říkal, co takhle tyhle dvě věci kombinovat, co by bylo, kdyby něco takového bylo možné, protože tohle je tak jako ledacos z dalšího sociální konstrukt. A kdyby existoval takovýhle proces, ve kterém by takový pro někoho nepohodlní lidé mohli být třeba na součástky využívání dál, rozdělení. A vlastně mě to přivedlo k takové obecnější myšlence o tom, jak fungují společnosti a jak jsou si i v jiných případech schopny nějakým způsobem racionalizovat, ospravedlňovat to, že dělají lecky strašné věci. Tak jo, je to naprosto neuvěřitelné. Děkuju vám všem, bohužel nám došel v tenhle moment čas. Věřím, ale že jsme se tady samozřejmě mohli bavit opravdu až do nekonečna klidně. Ale v tenhle moment se s vámi budu muset rozloučit. Já vám strašně moc děkuju, že jste přišli na dnešní besedu. Děkuju Nílovi, děkuji i našemu tlumočníkovi, děkuju vám všem. Nílo se na vás samozřejmě bude těšit na autogramiádě. Určitě ho nezapomeňte označovat na sociálních sítích, má s tou velkou radost. A zároveň, pokud jste náhodou ještě nečetli některou z Nílových knih, tak si je tady samozřejmě můžete všichni pořídit. Takže děkuji vám hrozně moc a samozřejmě program tady na hlavní stage pokračuje právě i třeba s Nílem. Takže za chvilku. Thank you.